Jmenuji se Honza Hrničár, na Krase pracuji od roku 2017 od dubna, takže si myslím, že začínám 9. rok, jestli to dobře počítám. Oslovil mě majitel rezortu, tak se sem přijel se podívat a na první dobrou jsem řekl, že bych tady začal pracovat. Na Krase mě nejvíce baví asi ta různorodost, že žádná akce není stejná, pokaždé něco jiného. Asi naplnit očekávání klientů, lidí, co tady jakoby přejedou, a aby byli spokojení a aby s tím pocitem i odjeli. Konkrétní asi ne, ale vždycky je dobrý, když končí akce a přijde třeba někdo z nich a podá vám ruku a řekne, že to bylo fajn a dobrý a že se rádi k nám zase vrátí. Když přijedou, tak si myslím, že tady prostě se tak nějak jako zpomalí čas, myslím, bude takový klídek tady. Tak snažíme se tomu předejít, aby se všechno povedlo vždycky samozřejmě, ale pokud se něco nepovede, jak by mělo, tak snad to vyřešit v tu danou chvíli co nejlíp, aby bylo s chladnou hlavou a pak si třeba říct, proč to tak bylo a jestli nebylo dobré tomu předejít.